Strana 14, cvičení 5, přečteme si zadání, vypočítejte. Já si myslím, že v tuto chvíli máte tolik znalostí a dovedností, že toto cvičení dokážete samostatně. Takže se do toho pusté, ale nebojte, já po nějakém čase vám řešení ukážu. Takže prosím vás, přerušte si video, opravdu samostatně spočítejte cvičení a za chvíli se sejdeme u řešení. Podstívě jste vypočítali, tak nejdříve, než vám ukážu to řešení. Které číslo vydělím 7, abych dostal 11 000? Násobím 11 000 krát 7. Které číslo vydělím 80, abych dostal 12 000? Opět mě pomůže násobení 12 000 krát 80. Kterým číslem vynásobím devítku, abych dostal 13 500? Pozor, 13 500 děleno 9

kterým číslem vynásobím nějaké číslo, abych dostal výsledek 780 tisíc, opět dělím 780 tisíc, děleno 6. Tak tady mě už vidíte, pomáhá násobení a tady dělení, a teď ty výsledky, takže říkám od z od, od jednič, od ačka, pardon, 77 000, 960 000, 1500, 1800, 700. 130 000, 684 000 a 12 000. Takže já si myslím, že tohleto cvičení jste zvládli. No a tím jste se posunuli v pamětném násobení a dělení zase o trošku dál.